Dobrý, teď vám chceme ukázat kouzlo se záměnou osob. Snad se nám to povede, je to docela dost obtížné kouzlo. Kameru uložíme sem, vidíme 2 okna. Kameru položíme sem, aby směrovala na okno. Tak. Dobré. Ještě. Tak já jdu. Musím tě rychle mu to vysvětlit, jo? Že se kouzlo povedlo a pak kdy mě najít, Výborně! Kouzlo se povedlo. Vidíte? Je to tam. Tak a já jdu teda pro něj, protože se nevrací, tak jdu pro něj. To kouzlo se povedlo, kde ty čurák? Magore, kde jsi? Debile? No to je Magor, kam šel? Dělej, pojď sem ty čuráku, kde jsi? Kde je, ty vole? Kde je? No ty jsi čurák! No konečně ses objevil, ty snad mě nehledal. Ne. No jsem se teleportoval úplně do jiný dimenze. Tak kouzlo se nám jakž tak vydařilo, tak naschle.